V noci jsem měl strašný sen. Ráno mě z mých myšlenek vytrhlo bouchání na dveře mého pokoje. Pane Samueli, otevřete. Co se děje, Bejci? Otevřete, pane. Musím vám něco říct. Moment, hned jsem u vás, Bejci. Tak co se děje? Je to hrozné, pane. Henry, náš zahradník. Našli ho v jezírku na zahradě. Uklidněte se, o čem to mluvíte? Našli ho mrtvého, dnes ráno. Vím, co říkám. Viděl jsem, jak vytahovali jeho bezvládné tělo. Jak se to stalo? Nevím, to vám řekne detektiv Collier. Chce vám položit nějaké otázky, jako každému. Nenechal nás ani se vzpamatovat, dokonce ani madam. Kde ho najdu? Čeká na vás ve společenské místnosti. Nejlepší bude, když tam hned půjdeme, pane. Dobře, jdeme. Detektiv Collier? Ano, Samuel Gordon, předpokládám. Potřebuji s vámi mluvit. Pane Gordone, víte, co se stalo? Ano, Bates mi řekl, co se stalo a že se mnou chcete mluvit. Dobře tedy, položím vám několik otázek. Můžu začít? Jistě. Mluvil jste včera s Henrym Stantonem? Ano, přijel jsem teprve včera a během dne jsem s ním mluvil. Přijel jste včera? Ano, na pohřeb Williama. Chápu. O čem jste se Stantonem mluvili? Ani přesně nevím. Běžný hovor. Znal jste ho už z dřívější doby? Ne. Dříve u nás pracoval pan Dickens. Dříve máte na mysli dobu, než jste opustil panství? Ano, asi před 12 lety. Vrátíme se k vašemu rozhovoru se Stantonem. Nezdál se vám během hovoru něčím divný, myslím, nervózní nebo rozrušený? Ne, nic takového. Choval se normálně. Říkáte, že se zdál normální? Přesně tak. Před vámi jsem vyslechl Morrise, vašeho podkoního. Řekl mi, že Stanton často a hodně pil. Ano, to samé říkal i mně. Madame Victoria mi to také potvrdila. Co z toho usuzujete? Našli ho v jezírku zapleteného do řas, jak možná víte. Ještě nevím, jak tam mohl skončit, ale nejspíš právě kvůli své opilosti. O něco se uhodil a přepadl do vody. Možná, ale voda by ho snad probrala, nemyslíte? Právě naopak. Voda způsobila jeho smrt. Omdlel, přepadl do jezírka a chladná voda už udělala svoje. Zástava srdce? Nebyl by první opilec, který se takto utopil. Ironie je, že to nebylo v rybníku nebo v řece, ale v troše vody na zahradě. Smrt si člověk nevybírá. Pokud nemáte žádné dotazy vy, nebudu vás dál zdržovat. Myslím, že ne. Dobrá, řekl bych, že už vím všechno, co jsem chtěl vědět. Vyprovoďte mě prosím ven. Jistě, pojďte za mnou, detektive. Ještě počkám na zprávu od doktora Hermana a tím bude tahle záležitost uzavřena. Díky za váš čas, Gordone. Nemáte zač, detektive. Zbohem. Collier chce případ uzavřít. Aha. Když je teď Henry mrtvý, musím najít způsob, jak získat druhou část toho zvláštního předmětu. Podle Batese i Colliera bylo Henryho tělo zamotané v řasách, když ho našli. Jak se ale mohl utopit v tomhle? Na dně se něco leskne. Co to může být? Hluboká stopa v blátě. Vypadá celkem čerstvá. Komu asi patří?
Dveře jsou otevřené. Někdo dole musí být. Vinné sudy plné kvalitního červeného. Tahle studna je z dob, kdy ještě mohl být hrad obléhán. Měla spojovat hrad s podzemním systémem chodeb, ale to jsou jen staré pověry. Nikdo žádné chodby nikdy neviděl. Je hluboká několik desítek metrů, ale voda z ní se nedá pít. Bejci! Ano, pane? Říkal jste, že jste byl u toho, když Henryho vytahovali z toho jezírka. Bohužel ano, byl to hrozný pohled. Musím vám něco říct, Bejci. Cítím vinu za to, co se mu stalo. Proč říkáte něco takového, pane? Já... Včera jsem mu přikázal to jezírko vyčistit. Nechtěl to udělat, ale já jsem na tom trval. Takhle nesmíte přemýšlet, pane Samueli. Kdyby nebyl tak opilý, jistě by se nic nestalo. Ostatně, zaslechl jsem od doktora Hermana, že smrt nastala hluboko po půlnoci. Není to vaše vina. Jistě ho nečistil po tmě. Snad máte pravdu. Bates má pravdu. Nejspíš tam spadl nešťastnou náhodou. Viděl jste dnes Roberta Batesi? Ano, pan Robert si ráno četl své noviny v jídelním salonku. Pokud s ním chcete mluvit, jsem si jistý, že ho zastihnete v jeho pracovně. Mluvil jsem s Collierem, jak víte. Měl spoustu všetečných otázek. Řekněte mi, na co se ptal vás? Na mnoho věcí, ale nejvíce ho zajímalo místo, kde jsme Henryho našli. Nebylo zrovna příjemné mu to celé znovu popisovat, to mi věřte, pane. Můžete mi zopakovat, co jste řekl jemu? Bál jsem se, že se zeptáte. Když tedy musím? Spal jsem, když mě probudili silné rány na dveře mého pokoje. V mžiku jsem se probral a slyšel, jak Morris křičí něco o Henrym. Zmateně na mě vychrlil pár vět a chtěl, abych s ním ihned šel do zadní zahrady. V tu chvíli jsem ještě netušil, co se vlastně stalo. Šel jste s ním až k fontáně? Ano. A teprve tam jsem pochopil, co se stalo. Chvíli mi trvalo, než jsem se vzpamatoval, ale potom jsem hned běžel k telefonu. Kolik bylo hodin? Někdy kolem 8 hodiny ráno. Za hodinu na to přijel Collier s doktorem Hermanem. To je vlastně všechno, pane. Ostatní už víte sám. Ano. Díky, že jste mi to řekl. Doktor Herman, kdy odešel? Odjel asi za půl hodiny a odvezl Henryho tělo do staré márnice. Říkal někomu, co si o tom myslí? Bavil se dlouho s detektivem, ale nevím, o čem mluvili. Byl jsem tak zmatený, neposlouchal jsem je. Dobře, to mi stačí, Bejci. Henryho tělo je tedy ve staré márnici. Aha. Co dělal tak brzy ráno Morris v zadní zahradě? Jeho práce je přece ve stáji. Ano, ale někdy pomáhá s údržbou zahrady. Henry na všechno nestačí. Vlastně nestačil. Bejci, fontána vzadu na zahradě. Dá se nějak vypustit? Ano, ve sklepě je velké čerpadlo. Přivádí a odvádí vodu pro celý hrad. Hladinu vody ve fontáně kontrolujeme odtud. Ale nemyslím si, že je dobrý nápad jí teď vypouštět po tom, co se stalo. Detektiv Collier by o tom asi měl vědět, pane. Jen přemýšlím o tom, co se stalo a kontroluji všechny možnosti. Tahle věc se nás týká, máme právo vědět, co se stalo. Rozumíte mi? Chápu. V tom případě bude lepší se o té fontáně před nikým nezmiňovat. Pochopil jsem to správně, pane? Naprosto správně, Bejci. Nechcete si vzít volno, Bejci? Nemusíte pracovat, když se stala taková věc. Ne, pane.
Nechci jen tak sedět a přemýšlet. Raději budu dál plnit své povinnosti. Pomáhá mi to rozptýlit myšlenky. Chápu. Myslím, že půjdu. Vrátím se ke své práci. Jsou plné pitné vody. Ve sklepě je dost chladno, takže voda je vždy studená. Nevidím nic zvláštního, jen čistá voda. Je prázdný, nic v ní není. Tady jsou uložené naše nejlepší roční chvíli. Teplota i vlhkost je tady ideální. Možná si později vyberu nějakou lahev a otevřu ji někde v klidu. Teď na to nemám čas. Čerpadlo je napojené na veškerý rozvod vody. Neúnavně čerpá i odčerpává vodu podle potřeby. Několik ventulů pro rozvod vody. Nevím, který co ovládá. Potřebujete něco, pane? Jen se chci na něco zeptat. Jistě, pane. Bejci, to čerpadlo, o kterém jsme mluvili... Ano, pane? Myslím, že je rozbité. Který ventil ovládá hladinu vody? Čerpadlo funguje, pane. Jen jeden z přívodních ventilů se před časem utrhl. Stav vody se stále dá kontrolovat pomocí ostatních ventilů. Jen mi vždy chvíli trvá, než najdu správné nastavení poloh. Jak tedy poznám, že jsem vodu vypustil? Pokud si vzpomínám, druhý sloupec zprava ukazuje úroveň vody v jezírku. Vyzkouším to. Myslím, že půjdu. Vrátím se ke své práci. Hotovo. Nic nevidím, jenom bláto. Kde je ta lesklá věc? Nějaká značka nebo znak? Znak podobný tomu, co byl na zdi věže. Zvláštní. Druhý symbol u druhého těla. Tohle musela být ta věc, která se leskla na dně. Vyfotím si to jako ten první symbol.
Napršela do něj voda. Bude se muset vyčistit, než se znovu spustí. Listí v nich brzy schnije, bydle jsou nasáklé vody. Henry asi zapomněl listí spát. Kdo teď asi převezme jeho práci, když se stala ta věc? Jsou na něm barvy a plechovka se štětci. Jen malířské věci, jinak nic. Je plná suchého listí. Nic než listí. Jsou prázdné, připravené na zasazení rostlin. Je plná čisté vody. Nechci nic zalévat. Zahradnické nářadí a malé tuby s hnojivem. Směnku tu nikde nevidím. Kam jí Henry mohl dát? Nic užitečného v šuplíku není. Semínka nějakých rostlin, možná fazolí. Je zavřená a nejspíš plná whisky. Henry si tady schoval, aby ji neměl u sebe. Je zamčená. Dopis je adresovaný Viktorii. Madam, berte tyhle řádky jako pomoc od neznámého přítele. Jeden z vašich sluhů není tím, za koho se vydává. A určitě vás bude zajímat, že je to bývalý trestanec a zloděj. Několikrát jsem ho viděl, jak se v noci tiše vkradl do sklepení zámku starým zadním vchodem. Nejspíš se ztratilo víc věcí, ale viděl jsem, jak si pokaždé odnáší několik lahví nejlepších ročníků vašeho vína, kterého si tak ceníte. Proto vám taky píšu tenhle dopis, ve snaze zabránit jeho dalším krádežím. Jeho jméno je Morris. Podívejme, tak Henry chtěl Morrise vydírat. Aha. Jsem zvědav, co mi na tohle Morris řekne. Papíry a pár mincí, směnka tu nikde není. Kam jí mohl dát zatraceně? Morris pytle se senem odnesl včas, než začalo pršet. Morrisi, máte chvíli? Ale jo, pane. Morrisi. Vím, že kradete z našich sklepů víno. Já, pane? Kdo vám tohle řekl? Nikdo. Přečetl jsem si to v dopise, který Henry napsal Viktorii. Co mi na to řeknete teď? No, vzal jsem jenom pár lahví, pane, čestně. Je jich tam tolik, myslel jsem, že to nikdo nepozná. Už se to nestane, slibuju. Dáte mi teď ten dopis, pane? Dobře. Ale dám si na vás pozor, Morrisi. Tady je.
Co si myslíte o tom, co se stalo Henrymu? Dalo se to čekat, moc pil. Jednou to takhle muselo dopadnout. Říkáte to, jako by vám to moc nevadilo. Neměli jsme se zrovna v lásce, ale nepřeju nikomu nic špatného, to zas ne. Byl jste první, kdo ho našel, je to tak? Potřeboval jsem něco vzadu na zahradě a všiml jsem si, že něco plave ve fontáně. Šel jsem blíž, abych se podíval zblízka a byl v nich úplně zamotaný. Nebylo vidět nic, jenom jeho plášť. Všiml jste si ještě něčeho? Ne, víte, lek jsem se a spanikařil. Běžel jsem do hradu pro bejce, aby se na to podíval se mnou. Pořád jsem si říkal, že jsem se třeba spletl a viděl kdo ví co. Ale byl to Henry. Co se stalo potom? Sedl jsem na koně a jel do vesnice pro toho detektiva. Zbytek už víte sám. Tak Morris byl první, kdo Henryho našel. Byl jste včera večer ve stáji? Byl, kde bych měl bejt? Neviděl jsem, že byste svítil. No, možná ne, proč se ptáte? Aha, už vím, odkud vítrvané. Říkáte si, jestli to s Henrym třeba nebyla náhoda a jestli mu někdo do toho jezírka nepomohl. Tak to ne, pane. Já jsem možná opilec a drzoun, ale nejsem vrah. To nikdo neříká, Morrisy. Jen jsem se zeptal. To jsem rád, pane. Kdyby se madam dověděla, že mě jen náznakem podezíráte, mohl bych si jít hledat novou práci. Tady v okolí není o co zavadit. A kdo by chtěl chlapa na práci s jednou nohou skoro chromou? Z ničeho vás nepodezírám, Morrisy. Alespoň zatím ne. Morrisy, zabednil jste tu studnu, jak jsem vám včera nařídil? Ještě ne, pane, ale dneska to udělám. Mělo to být už včera, ještě že Henry nespadl do ní. Pane? Víte dobře, jak jsem to myslel. Dnes bude zabedněná, jinak si můžete hledat místo jinde. Rozuměl jste mi? Udělám to, nemusíte na mě křičet, pane. Nevím, co mě to popadlo. Proč jsem na něj tak křičel? Byl jsem si prohlédnout okolí fontány. Pane, proč si nedáte z toho věcí pokoj a nenecháte to na tom detektivovi? To je moje věc. Nějak se mi to celé prostě nelíbí. Dvě nešťastné náhody za tak krátkou dobu. To jste řekl dobře, pane. Náhody. Henry se prostě zase spil jak cejn a tentokrát měl velkou smůlu. Možná. Přišel jsem ale kvůli něčemu jinému. Našel jsem stopu boty v blátě u okraje fontány. To ale není nic divného, musí tam být spousta stop. Možná ne, ale tahle je čerstvá a mnohem hlubší než ostatní. Ten, kdo ji tam vyšlápl, musel buď nést něco hodně těžkého, nebo silně kulhat. Chcete říct, že je moje? No a proč by nebyla? Po zahradě chodím pořád a nejspíš je z rána, kdy jsem ho tam našel. Možná. Pane, řekl jsem vám, že jsem byl celý večer doma. Nemám tušení, co se tam v noci stalo. Jak víte, že to bylo v noci? Když vám na to teď odpovím, nebudeme se už k tomu dál vracet. Mluvte. Slyšel jsem to od doktora Hermana, když se bavil s Collierem. O čem spolu ještě mluvili? Neposlouchal jsem je, jenom jsem to tak zaslechl mezi řečí. Můžu už jít po svém, pane? Jděte. Zeptám se na to doktora sám. Možná ho zbytečně podezírám. Možná ale ne. Zajdu za doktorem Hermanem a zjistím, co ví o té stopě. Půjdu. Dobře, pane. Co se stalo Henrymu? Nejdřív William a teď. Henry se rád napil, ale jinak byl dobrý člověk. Je mi líto, co se stalo, Viktorie. Chci teď být o samotě. Potřebuješ něco, Samueli?
Ten lékař, Herman, žije ve Willow Creek? Ne, před časem se nastěhoval do toho opuštěného domu, nedaleko starého mlýna. Není to daleko od cesty do Willow Creek, jediný dům v okolí. Ano, vzpomínám si, kde to je. Díky. Teď mě prosím omluv, Samueli. Bejtsi, chci s vámi mluvit. Poslouchám, pane. Našel jsem dopis, ve kterém Henry viní Morrise z krádeže vín z našich sklepů. Věděl jste o tom? Abych řekl pravdu, pane, ano, tušil jsem, kdo to dělá. Proč jste s tím něco neudělal? Nechtěl jsem, aby se madama musela zabývat pár lahvemi vína po tom, co se stalo. Ve sklepích je tolik vína, pane. Bez tak nikdo nepozná, že pár lahví chybí. Henry v dopise o Morrisovi píše, že je bývalý trestanec a zloděj. Je to pravda? Tomu nevěřím, pane. Je to hrubián, ale nikomu by neublížil. Pracuje dobře a nejsou s ním problémy. Vždy udělá, co mu kdo nařídí. Já si o něm myslím svoje. Myslím, že půjdu. Vrátím se ke své práci. Strop se propadl vlastní vahou. Staré křídlo už moc nevydrží. Ještě, že tu nikdo nebyl. Spráchnivělé trámy se rozlomily a spadly na zem. Dřevěný strop je teď nestabilní. Může se kdykoliv zřítit. Další část stropu by mohla kdykoliv spadnout. Raději dál nepůjdu. Dírou v okně sem prší a fouká studený vítr. Jestli bude takhle pršet i zítra, musí se okno něčím zajistit. Dnešní noviny nechci je teď číst. Potřebuji s tebou mluvit, Roberte. Ano, ale mám teď hodně práce. Nezdržím tě dlouho. Dobrá, poslouchám. Mluvil jsi s Collierem? Jistě, zdržel mě nejméně půl hodiny svými otázkami. Co si o tom celém myslíš ty? Já? Nemyslím, že by někdo usiloval o Henryho život. Collierova verze se mi zdá logická. Henry se opil jako už mnohokrát a nešťastně přepadl do jezírka. Chladná voda udělala s organismem v takovém stavu svoje, to ti jako doktor můžu potvrdit. Asi máš pravdu. Chceš se mnou ještě o něčem mluvit? Mám dnes opravdu hodně práce.
co jsem přijel, říkáš, že máš spoustu práce. Na čem vlastně pracuješ? Nechci tě zatěžovat odbornostmi. Řekněme, že provádím určitý výzkum. Možná ti o tom povím víc zítra, až bude čas. Dnes večer totiž musím jít do Ashbury, zkontrolovat výsledky. Dobře. Snažil jsem se promluvit s Viktorií, ale nechtěla se mnou mluvit. Možná by si s ní měl promluvit ty. Musíme respektovat její věk, Samueli. Potřebuje jen trochu víc času pro sebe. Večer s ní promluvím. Půjdu. Jistě. Klidně se zase zastav, Samueli. Za deště jsou schody moc kluzké. K vodě se nedá sejít. Nedá se z toho moc vyčíst. Křída se celá rozmazala. Můžu se zeptat přímo Harryho. Čokoládu. 37. Ahoj, pane Samueli. To byla ale rána, co? Dneska tak druhá největší, myslím. Ahoj, Viku. Počítáš, kolikrát uhodí hrom? Přesně. Proč tu sedíš takhle na dešti a nejdeš radši domů? Mně dešť nevadí. A taky nemůžu jít domů. Nemůžeš? Máš nějaký průšvih, je to tak? To kvůli tomu rozbitýmu oknu včera. Harry všechno řekl včera večer mýmu tátovi, a to víte. Zrovna moc domů nespěchám. To chápu. Musím teď jít, tak dávej pozor na ty okna vedle sebe. Jo, dám. Budu radši házet na druhou stranu. Divím se, že přes něj Harry nepřehodil nějakou plachtu. Za 10 minut 2. Ukazují stejně jako včera. Jsou rozbité. Nabírá pomalu, ale jistě vodu. Možná bych to měl říct tomu rybáři. Uvnitř se svítí, je otevřeno. Zajímalo by mě, jestli je na prodej nebo patří k inventáři. Těžko říct mezi těmi všemi věcmi tady. Nevidím nic, co bych potřeboval. Nechci si nic z toho koupit. Jsou to vesměs samé zbytečnosti. Bude v nich jenom spousta dalších drobností na prodej. Murray otevřel tuhle zastavárnu asi před 10 lety. Dobrý den, pane. Čím můžu sloužit? Před pár dny u vás nechal jeden muž něco zastavit. Kamennou věc podobnou téhle. Vzpomínám si, ano, něco takového si u mě Henry zastavil. To je pravda. Chci to teď vyzvednout. Jistě, pane, dáte mi 35 liber. A směnku s potvrzeným souhlasem majitele k vydání, samozřejmě. Ty peníze vám dám, ale víte, směnku u sebe nemám. Pane, jistě víte, že bez směnky vám nic vydat nemůžu. Chápu, že mi to nechcete vydat bez směnky,
Ale já za tu věc zaplatím. Lituji, taková jsou pravidla. Jsem ochoten nabídnout vyšší cenu. Je to pro mě důležité. To je možné, ale jak by k tomu přišel majitel věci, kdybych ji prodal někomu jinému v době zástavy? Podle zástavního řádu je uložená věc stále jeho, dokud neuplyne 14 dní od uložení. Henry si to nemůže vyzvednout, Murray. Jak to můžete vědět? Je mrtvý. Mrtvý? To je mi líto, ale tím se na věci nic nemění. V takovém případě může vyzvednout uloženou věc kdokoliv, kdo se prokáže platnou směnkou a složí stanovenou sumu. Pochopte, že ji nemám. Nestačí vám složit peněžní obnos? Bohužel. Můžete počkat, až věc propadne podle řádu. Nemůžu tak dlouho čekat. V tom případě nemůžu sloužit, pane. Co byste řekl, kdybych vás nechal cenu přehodnotit? Řekněme na dvojnásobek? Ne, to je vyloučeno. Nechci přijít o živnost kvůli vaší nabídce, i když musím uznat, že je solidní. Nedá se nic dělat. Zbývá ještě 12 dní, potom přijďte. Slyšel jsem o vás různé věci, to vám řeknu. Ale myslel jsem si, že jste víc na peníze. No dovolte. Co jste slyšel? Od koho? To je teď jedno. Tak na rovinu, Murray. Oba víme, že vám jde jenom o peníze. Počkáte, až se párkrát vrátím, abyste si mohl určit cenu. Takže to můžeme rovnou přeskočit. Vyklopte, kolik vám bude stačit. Co jste to řekl? Nechte si své peníze, i lichváři mají svoji hrdost. Dál se spolu budeme bavit jenom jako kupující a prodávající. Chcete ještě něco? Jen klid. Snad jsem tolik neřekl. Murray mi bez směnky nic nevydá. Musím ji najít za každou cenu. Potřeboval bych vyvolat film. Slyšel jsem, že to tady můžete udělat. To je pravda. Sice to není často, ale každá libra dobrá. Problém je, že moje aparatura už nějakou dobu nefunguje. Dal bych ji opravit, ale dlouho nikdo nic vyvolat nechtěl, tak jsem na to nespěchal. Dá se film vyvolat někde jinde? Pokud vím, tak ne. Jedině ve městě. Nemůžu sloužit. Půjdu. Dobrý den, Harry. Dobrý, pane Gordon. Přišel jste si spravit chuť? Jak to myslíte? No tak vím, že váš Bates není zrovna mistr kuchař. Není to tak špatné. Nemůžu si stěžovat. No, když to říkáte. Víte, jak jsme včera mluvili o tom, že se na panství nic neděje? Vzpomínám si. Bohužel se něco stalo. Myslíte vašeho Henryho? Jak to víte? No, sem se zprávy nesou rychle. Chudák Henry, byl to dobrý štamgast. Něco jsme spolu vypili, to mi můžete věřit. Jak dlouho jste se znali? Od doby, kdy k vám nastoupil. Vlastně od prvního dne, kdy jsem přijel. Vzpomínám si, jak přiběh celý spocenej a v rukou měl kufry. Už ve dveřích si objednával dvě chlazený. Hned jsem věděl, že si budeme rozumět. Měl nějaké přátele tady v okolí? To pochybuju. Na tyhle věci moc nebyl. Víte, takovej samotář. Nevím o nikom, s kým by se stýkal. Chodil jenom sem za mnou. Škoda. Stejně díky, Harry. Není za co, mladej pane. Harryho štamgast. Dobrý den. Možná pro vás, co chcete. Včera jste říkal, že jste občas vypomáhal v naší zahradě. Párkrát. Takže jste znal Henryho, našeho zahradníka. Znal, ale nechci o něm mluvit po tom, co se stalo. Kdy jste s ním mluvil naposledy? No, ještě včera večer. Potkal jsem ho kus cesty od vesnice. V kolik hodin přesně? Řekl jsem, že o tom nechci mluvit.
Nechci se do ničeho zaplíst. Nejsem vyšetřovatel. Můžete klidně mluvit. O čem jste se bavili? Jen pár vět, ani nevím o čem. Choval se normálně? Myslím, byl střízlivý? Jo, to byl, určitě. On pil sice dost, ale zase ne každý den. No a ten den v sobě nic neměl, to bych snad poznal. Díky, že jste mi to řekl. Za málo. Henry byl ještě v podvečer střízlivý. Ráno ho našli utopeného. Nějak to do sebe nezapadá. Dobrý den. Zdravím. Znal jste Henryho Stantona? Henryho? Jenom od vidění. Odsud. S nikým se moc nebavil, takže jsem ho vlastně neznal. Teď mě nechte hrát. Netváří se moc příjemně. Chci s vámi mluvit. Tak mluvte, ale ať to netrvá věčnost. Řekněte mi, znal jste Henryho Stantona? Ne, neznám ho, měl bych. Pracoval u nás jako zahradník, ale včera zemřel. Vypadá to, že ho teda brzo poznám. Chcete ještě něco? Nestojím o společnost. Ne, nechám vás být. Zdravím, mladý pane. Dneska mi polezou na udici sami. Cítím to v kostech. Ta pramice na druhém břehu řeky je vaše? Zatéká do ní spousta vody. Může se brzo potopit. No tu nehleďte, pane. Ta je starší než já. Ale díky, že jste mi to řekl. Moc mladý dneska není tak slušný. Maličkost. Jak dlouho tu dnes budete? Co nejdýl. Celý den počítám, když nepřestane pršet. Lepší zábavu neznám, mladý pane, to vám povím. Tak hodně zdar. Musím už jít. Pan Gordon, popřál bych vám hezký den, ale dnes rozhodně není. Čemu vděčím za vaši návštěvu? Včera jste mi řekl, že mám za vámi přijít. Nebudeme se bavit venku na dešti. Pojďte prosím za mnou. Tady to bude lepší. Nevadilo by vám jít se mnou dolů do márnice? Mám dost práce, promluvili bychom si dole. Ne, nevadilo. Klidně pojďme dolů. Dobrá, dávejte pozor na těch schodech, není tu dobře vidět a je tu vlhko. Tak, co byste rád věděl? Přišel jsem, jak jsme se včera domluvili. Dlouho vás nezdržím. Jen pár otázek. Nechte mě hádat. Týká se to Williama, že? Ano. Zmínil jste se o popáleninách na jeho těle. Přesněji na hrudi, ano. Tedy? Tedy co? Když jsme spolu mluvili, říkal jste, že mi o tom později řeknete víc, proto jsem přišel. To, že jsem řekl? Můžu vám zopakovat jen to, co jsem řekl předtím. Masivní popáleniny na hrudním koši způsobené neznámým předmětem. To je vše? Neznámým předmětem? Mluvíte jinak než včera? Nevzpomínám si. Ostatně to byly jen první domněnky. Všechno jsem zapsal do úmrtní zprávy.
Mám vám z ní citovat? To nebude nutné. Tohle mi stačilo. Zdá se, že doktor Herman nějak ztratil paměť. Proč mi zatajuje to, co mi chtěl říct po našem prvním setkání? Ta úmrtní zpráva by mě zajímala, ale ne v jeho podání. Mluvil jsem s detektivem Collierem o Henryho smrti. Jednou to muselo takhle dopadnout, byl nepoučitelný. Jak to myslíte? Tohle nebylo poprvé, co se mu něco stalo, když se opil do němoty. Vím to moc dobře, vždycky jsem ho potom dával dohromady. Nebývalo to vážné, tentokrát se však přecenil naposledy. Víte, je mi to trapné, ale Henry měl něco důležitého, co patří mně. Hledal jsem snad všude, kde mi to jen připadalo možné, ale nenašel jsem to. Napadlo mě, že to měl u sebe a možná byste mi to... A co má být to, to? Vlastně jen malý papír, ale je pro mě důležitý. Jinak bych za vámi nepřišel, až sem, to mi věřte. Chcete, abych prohledal jeho osobní věci? Byl bych vám vděčný, doktore. Gordone, schránka s jeho pozůstalostí je teď předmětem šetření. Nemůžu vám z ní nic jen tak dát. Ani když mu ta věc nepatřila? Ne, jedině až bude věc oficiálně uzavřena. Do té doby vám nemůžu ty věci ani ukázat. Chápu. Přesto díky, doktore. Aspoň vím, kde ta zatracená směnka je. Doktore, myslíte, že byste mohl jít na chvíli na vzduch? Já bych se tu trochu rozhlédl. Zapomněl bych svoji peněženku na stole, až se vrátíte. Prosím, kdybych tak dlouho neznal vaši rodinu, musel bych se urazit. Už vím, o co vám jde, Gordone. Říkal jsem vám, že po dobu vyšetřování je ta schránka zapečetěna. Tak na to zapomeňte. Hermane, chci se vás zeptat na něco, co se může týkat Henryho smrti. Pane Gordone, myslel jsem, že tuto záležitost vyšetřuje detektiv Collier. Je to tak? Tahle záležitost, jak tomu říkáte, se stala na našem pozemku. Mám právo se o ní zajímat. Dobře, co tedy chcete vědět? Našel jsem otisk boty přímo u okraje jezírka. Byl dost hluboký a zjevně tam nebyl dlouho. Ano, ten otisk nám neušel. Collier si ho zanesl do spisu, nevím, co bych vám mohl víc říct. Nepřišel vám něčím zvláštní? Co máte na mysli? Ten, kdo tu stopu vyšlápl, musel kulhat nebo nést něco dost těžkého. Máte smysl pro detail, Gordone. Skutečně, stejně mluvil i Collier. Tedy? Problém je, že stop je v okolí víc a všechny nejspíš patří vašemu podkonímu. Jakže se jmenuje? Morris. Ano. Toho však můžete vyloučit, jestli jste ho považoval za potenciálního vraha. Řeknu vám proč, než se začnete ptát. Poslouchám. Neměl bych vám to říkat, ale je to svým způsobem i vaše věc, takže... Dělám tuhle práci přes 15 let, ale nikdy jsem nic podobného neviděl. Něco se mi nezdálo hned, když jsme ho vytáhli z těch řas. Jeho kůže byla úplně bílá. Víte, vím, jak vypadá utonulé tělo i po měsíci, ale tohle bylo jiné. Vypadal, jako by snad v sobě neměl ani kapku krve. Možná z té vody. Samá voda, Gordone. Říkal jsem vám, že vím, jak vypadá utonulý člověk. Collierovi jsem se o tom nezmínil. Myslel by si, že jsem se pomátl. Chtěl jsem si všechno nejdřív důkladně prověřit. Co jste tedy zjistil? Přesně, co jsem čekal. Ani kapka krve, nikde nic. Jakoby ho něco vysálo jako šťavnaté ovoce a slupku pohodilo v té vodě. Nikdy jsem nic podobného neviděl, to vám říkám. Nejsem sice doktor, ale chápu, že je to víc než divné. To není divné, Gordone, to je čistě nemožné. I kdyby ho někdo chtěl úmyslně zbavit krve, vždy bys byla ve vnitřních orgánech a ve svalstvu. Co si o tom myslíte teď? Nevím, co si mám myslet. Nic jsem nezjistil ani po pitvě.
Neumím si to zatím vysvětlit, ale zatím nic nenaznačuje násilnou smrt. Díky, že jste mi tohle řekl, Hermane. Poslouchejte, nikdo kromě nás dvou o tom nic neví a chci, aby to tak zůstalo. Pokud budete mluvit s Collierem, nic mu neříkejte. Řeknu mu to sám, až uznám za vhodné. Rozumím. Neřeknu mu nic, máte moje slovo. Opravdu zvláštní. Víc než zvláštní. Plechové víko drží veliký zámek. Nahoře je spousta roztrhaných papírků. Někdo je musel zahodit před chvílí. Nejsou moc promočené. Podívám se na ně. Svítí se tam. Nejspíš tam má Herman svůj pokoj. Měl bych zazvonit. Ano? Samuel Gordon. Pusťte mě prosím dovnitř, doktore. Potřebuji s vámi mluvit. Dobrá, můžete vejít. Jsem v pitevně. Sbírka nočních motýlů. Nikdy bych neřekl, že je jich tolik druhů. Nahoře jsou nejspíš soukromé pokoje Hermana. Nepůjdu tam. Cítím se nějak divně. Snad mě tuhle noc nebude bolet hlava a pořádně se vyspím. Vzduch je tady nasátý divným pachem. Lopatky větráku ho sotva rozvíří. Umělý model lidské kostry sledující upřeně halu, jako tichý hlídač ve tmě. Nevím, kdo to je. Možná původní majitel domu. Převáží s ním těla. Je na něm pár věcí špinavých od krve. Nechám to být. Nevím, co v nich je a nechci to vědět. Kanistry od vývojky. Herman zřejmě fotí těla sám pro doložení k úmrtní zprávě. Dno je tmavé, nejspíš od krve, která přischne po mytí. Nic v nich není. Lidské svalstvo a některé orgány. Kolem je spousta malých latinských nápisů. Nemá smysl je studovat. Nemůžu je sebrat, když se na mě Herman dívá. Ani si radši nedomýšlím, co v něm je. Nejspíš do něj hází zbytky těl při bitvě. Nemůžu jít dál. Herman mě vidí. Jeho práci mu nezávidím. Nechci ho ještě víc rozčílit. Hermane, chci s vámi mluvit. Malý moment. Tak proč jste za mnou přišel? Všiml jsem si, že místnost může sloužit i jako černá komora. Ano, vyvolávám úmrtní fotografie přímo tady. Ve vesnici tyhle služby nikdo neprovozuje. Je to tady jako ve středověku, ale už jsem si zvykl. Chcete snad nějaké vyvolat? Tohle není žádná fotokopírka pro turisty, Gordne. Stojíte v márnici. Ano, všiml jsem si. Potřebuji jenom jednu fotku, nic víc. Tak dobře,
ale dělám to jen kvůli přátelství s vaší rodinou. Tak mi to dejte. Díky, doktore. Počkejte. Chci od vás protislužbu, bez ní by se to stejně neobešlo. Došel mi ustalovač, přineste mi ho z vesnice, jinak nic nezmůžu. Říkal jste, že tyhle služby tady nikdo neprovozuje? Ne, vyvolávání. Jsem domluvený se starým Murajem, vozí mi tyhle věci z města. Řekněte mu, že je to pro mě a on vám to rád prodá. Dobře, vrátím se. Příjemně teplo. Večer si musím dát oblečení vysušit na židli. Je roztrhaný na kousky. Někdo evidentně nechtěl, aby to kdokoliv četl. Drahý H, brzy ti přijde má další zásilka. Brzy ti přijde má další zásilka. Nemusíš se bát. Všechno šlo hladce, nikdo nic neví a tak to zůstane i nadále, jak jsem řekl. Nezapomeň, že to, co zde dělám, je v zájmu vědy a bez tvojí pomoci bych jen stěží mohl pokračovat, v čem jsem začal. Během příštího měsíce ti pošlu mé výsledky. Jako vždy. H. Adresát je nejspíš Herman. Ale kdo se skrývá za velkým R? O jaké zásilce to v dopise mluví? Potřebuji s tebou mluvit, Roberte. Jistě, klidně mluv. Roberte, mám pro tebe jako lékaře, řekněme, zvláštní otázku. Zvláštní? Poslouchám. Zajímají mě zvláštní věci. Dobře,
Je možné, aby v člověku po smrti nebyla žádná krev? Žádná krev? Takhle zvláštní otázku jsem nečekal. Jak to myslíš? Dá se nějak docílit, aby bylo tělo po smrti bez krve? Nech mě chvíli přemýšlet. Ne, podle mě je to nemožné. Velká část krve zůstane v těle i po vykrvácení, jestli máš tohle na mysli. Opravdu zvláštní. Proč se mě na tohle ptáš? Týká se to nějak Henryho smrti? Ano. Mluvil jsem o tom s doktorem Hermanem. Řekl mi, že Henryho tělo bylo úplně bez krve. To jistě ne. Špatně si ho pochopil. Ne, neřekl bych. Mluvil stejně jako ty. Ještě nikdy nic podobného neviděl. Proč se tolik zajímáš o to, jak Henry zemřel? Vím, že to je vážná věc, ale ani si ho vlastně neznal. Zajímá mě, když se něco takového stane v místě, kde žiju. Divím se, že tebe to vůbec nezajímá. Týká se to nás všech. Není mi to jedno, ale nemám čas se tím zabývat. Henry si svůj osud zavinil sám a teď je to věc policie. Jak je možné, že to Roberta vůbec nezajímá? Půjdu. Jistě. Klidně se zase zastav, Samueli. Nějaké přání? Doktor Hermann mi řekl, že u vás dostanu ustalovač. Máte ho? Máte štěstí, ještě jich tu pro něj mám pár schovaných. Nejezdím do města každý den. Tady je. Díky. Půjdu. Čím můžu sloužit? Chci se jen na něco zeptat. Harry, řekněte mi, je na Marka spolehnutí? Jak se to vezme? On není zrovna svatoušek, víme, ale myslím, že za cinkavé kamarády udělá, co mu kdo řekne. Můžu vás vyrušit? Když musíte, ale ne na dlouho. Zrovna mi jde list. Tom mi řekl, že někdy pracujete pro doktora Hermana. Tom toho namluví. Už jsem dlouho bez práce, dělám, co mi kdo nabídne. Nějak se ke mně prachy musí dostat. A
pořád lepší u Hermana než u toho prašivce Muraje. Potřeboval bych od vás, řekněme, určitou službu. Jde mi právě o Hermana. A o co teda jde? Nebudu vás zatěžovat podrobnostmi. Řeknu přesně, co po vás chci. Poslouchám. Chci, abyste v určitou chvíli přišel k jeho domu a pár minut ho zdržel. Zazvoníte na něj nahoře u vchodu a počkáte, až přijde. Potom se s ním bavte, o čem chcete. Jde mi jen o čas. No, moc se mi to nelíbí, abych vám řekl. Nevypadá to zrovna nevinně, to teda ne. A taky, kdyby se Herman dochmát, že jsem s váma na něj ušil nějakou boudu, už by mi žádnou práci nedal. To ne, najděte si někoho jiného. Někoho jiného, říkáte? Neříkal jste, že nemáte peníze? To nemám, ale nejsem poskok za cent. No nic. Snad za 10 liber najdu jiného pobudu. Co jste to říkal? Řekl jsem, že za 10 liber si najdu jiného pobudu. Nechte si svý prachy, tohle nemusím poslouchat. Co mi řeknete na 20? Slyšel jsem 30. Dejte 30, udělám, co po mně chcete a zapomenu i na toho pobudu. Je chytřejší, než se zdá. Řekl jsem 20, ale dobře. Půlku teď, půlku potom. Nevěříte mi snad? Možná jsem pobuda, ale slovo držím. Položte 30 na stůl a za toho pobudu mám u vás jedno rezaví na budoucí přátelský vztahy. Dobře, tady jsou. Vyjděte za mnou 15 minut po tom, co odejdu z hospody. A ať si vás sem nemusím přijít vyzvednout. Jen žádnej strach, vašnosto. Starý Mark plní, co slíbí. Šel jsem rychlým krokem ke staré márnici, abych tam byl dřív než Mark. Doufám, že přijde včas, jak jsme se domluvili. Ano? Samuel Gordon. Pusťte mě prosím dovnitř, doktore. Potřebuji s vámi mluvit. Dobrá, můžete vejít. Jsem v pitevně. Můžu s vámi chvíli mluvit, Hermane? Jistě, ale říkal jsem vám, že zatím nic nového nevím. Chce to víc času, ale když mě budete pořád zdržovat od práce? Jde mi o jinou věc. Ano? Ano, jde mi o... Tak o co vám jde, Gordone? Nemám na vás celý den. Kde je k čertu ten Mark? Říkal jste něco? Ne, vlastně jsem chtěl... Kdo může být tohle zatraceně? Kdo je tam? Počkejte tu na mě, hned jsem zpátky. Jistě. Nemusíte spěchat. Už jsem myslel, že si budu muset nechat změřit tlak. Kde by mohl tu směnku jenom mít? Možná bych měl začít jeho stolem, ale rychle. Starý mikroskop. Je to to, co si myslím? Lékařský plast? Mohl by se mi hodit. Spousta věcí, ale nic z toho nepotřebuji. Na téhle krabici je štítek s Henryho jménem. Henryho směnka. Výborně. Dobře jsem vnitřek prohlédl. Nic důležitého už v ní není. Už z ní nic nepotřebuji. V tomhle svazku je klíč od kontejneru před márnicí.
Docela by mě zajímalo, co tam Herman tak rychle vyhazoval. Bude to ten velký, ostatní jsou malé. Nemůžu ho teď sebrat. Herman by si toho určitě všimnul. Otiskl jsem klíč do plastu. Zdá se, že Herman jde po schodech dolů. Hledáte něco? Ne, jistě, že ne. Víte, nikdy jsem vlastně nebyl v Márnici, tak se tu rozhlížím. Máte zvláštní chutě, to vám řeknu. O čem jsme to předtím mluvili? Úplně mi to vypadlo. Asi to nebylo nic důležitého. Tím lépe. Nemám čas se s vámi pořád bavit, bez urážky. Omluvit bych se měl já. Nebudu vás dál rušit. Naschledanou, doktore. Naschledanou, Gordne. Ano? Samuel Gordon. Pusťte mě prosím dovnitř, doktore. Potřebuji s vámi mluvit. Dobrá, můžete vejít. Jsem v pitevně. Chci se vás na něco zeptat, Hermane. Tak mluvte, Gordne. Mám pro vás ten ustalovač. Můžete mi teď vyvolat ten film? Proč ne? Ale přijďte později, musím ještě něco dodělat a potom ho vyvolám. Co je na něm vlastně tak důležitého, že jste s ním přišel až za mnou? Uvidíte sám, doktore. Možná něco důležitého, možná bude k ničemu. Co to bude, pane? Harry, znáte tu každého. Víte o někom, kdo by uměl vyrobit klíč? No, nevím, jestli je to zrovna ten nejlepší, ale tady Mark umí ledacos. Zeptejte se ho. Zeptám, díky. Co zase chcete? Dlouho vás nezdržím. Tak mluvte. Koukám, že neplýtváte časem a utrácíte moje peníze. Teď jsou to moje peníze. Utratím je, jak budu chtít. Nic proti. Měl jste dost času na to, co jste chtěl udělat? Měl. Jenom jste mohl zazvonit trochu dřív. Co jste tam dole vlastně dělal? Do toho vám nic není. Nic proti. Kdybyste zas něco potřeboval, víte, kde mě najdete. Potřeboval bych vyrobit klíč. Harry mi řekl, že to umíte. Klíč není problém. Dejte mi originál a za chvíli jsem s oběma zpátky. Udělám to pro vás zadarmo. Započtu to k naší dnešní domluvě. Nemám originál.
Mám jen jeho otisk. Tak to bude o dost těžší. Takhle jsem to ještě neskoušel. No, dejte mi to a tak do hodiny si sem pro něj přijďte. Dobře, tady to je. Tak zatím. To jste zase vy? Vybral jste si něco? Ani nevím. Ještě se tu rozhlédnu. Jak je libo, ale na nic mi tu nesahejte. Chci vyzvednout věc, o které jsme se bavili, Muraj. Jistě si pamatujete, že musíte mít platnou směnku, že? Nebojte se. Mám ji u sebe. Tady. Ano, ano. Vidím, že je všechno v pořádku. Vyplatíte mi 40 liber za vydání, pane? Neříkal jste předtím 35? Ano, máte úplnou pravdu. Promiňte, spletl jsem se. Jistě. Dobře, hned vám pro tu věc dojdu. Půjdu. Tuhle část jsem vyzvedl v zastavárně. Obě části do sebe zapadly. Jedno chlazené pro pana Gordona? Ne, díky, možná později. Neviděl jste Marka? Ještě se tady neukázal. Asi někde něco má. Scháníte ho? Vlastně ne, jen se ptám. Rozmyslel jste si to s tou divokou? Moje Mary vaří skvěle, to vám tu řekne každej. Věřím vám, ale zatím nemám hlad. Mám jenom pár otázek. Klidně se ptejte. Neviděl jste Marka? Ještě se tady neukázal. Asi někde něco má. Scháníte ho? Vlastně ne, jen se ptám.
Co to bude, pane? Chci se na něco zeptat. Jen do toho. Neviděl jste Marka? Měl tu na mě čekat. Jo, před chvíli to byl, ale hned zas někam šel. Ale nechal mi tady pro vás tenhle klíč. Díky. Splesnivělé odpadky. Nebudu se v nich přehrabovat. Bez klíče zámek nesundám. Zápach tlejícího masa mi vhání slzy do očí. Nechutné. Svázané pytle. Prosakuje z nich krev. Nebudu na to sát. Lidské ostatky. Neměly by být pohřbené hluboko pod zemí? Ano? Samuel Gordon, pusťte mě prosím dovnitř, doktore. Potřebuji s vámi mluvit. Dobrá, můžete vejít. Jsem v pitevně. Kapsy jsou prázdné, ale nahmatal jsem něco tvrdého z vnitřní strany. Drahokam s dokonale přesnými hranami. Drahokam s dokonale přesnými hranami. Všechny části do sebe přesně zapadly. Můžu s vámi mluvit? Počkejte. Jistě, poslouchám. Máte už vyvolaný ten film? Ještě ne, Gordne. Mám svoji práci, přijďte později.
Ano? Samuel Gordon. Pusťte mě prosím dovnitř, doktore. Potřebuji s vámi mluvit. Dobrá, můžete vejít. Jsem v pitevně. Doktore, můžu s vámi mluvit? Klidně mluvte. Doktore, máte už hotové ty fotografie? Ano, dal jsem je tamhle na umyvadlo, vezměte si je. Díky za váš čas. Založím si fotky do deníku. Symboly jsou si podobné, jen s jiným znakem ve středu. Kostel byl vystavěn za vlády Markuse Gordona, milostivého roku 1230. Nechť farnost tato vede lid k dobrotě ducha a k víře v našeho pána. Hlavní vrata jsou zavřená, otvírá se jen před mší. Světlo svící se krásně odráží na vnitřku oblouku. Svatý oltář pokrývá zlatem šité rouno. Svaté písmo psané v latině. Jsem se zpovídal po svatém přijímání. Je to už spousta let. Nebudu rušit. Otec Frederik spravuje faru již mnoho let. Otče Frederiku? Ano? Mohu s vámi mluvit? Mluvte, synu, poslouchám. Jsem Samuel Gordon. Je to dlouho, co jsem vás viděl naposledy, ale stále si vás pamatuji. Chci vám poděkovat za to, co jste řekl na pohřbu. Nemusíte mi děkovat. Bylo to to jediné, co jsem mohl pro Williama udělat. Chci s vámi mluvit o Williamovi, otče. Budiš mu země lehká. Prosím, ptejte se. Vím, že často chodil na faru. Ano, jako mnoho lidí, kteří se přijdou vyspovídat ze svých hříchů a ulevit své duši. Také vím, že za vámi chodil jen v noci,
můžete mi říct víc? Vám snad mohu. Dlouho mě žádal, aby ho pustil do staré zvonice. Velmi na tom trval, tak jsem mu vyhověl. Víte, co tam hledal? Nevím, chtěl být sám a já jsem respektoval jeho přání. Ale byl tam pokaždé velmi dlouho a odcházel vyčerpaný. Víc opravdu nevím. Slyšel jsem, že kdysi dávno na této půdě popravovali kacíře. Bohužel, podle kronik, inkviziční soudy probíhaly přímo pod námi, kde stojíme. Zvláštní místo pro postavení kostela, nemyslíte? Kostel dal postavit Marcus Gordon, váš předek. Chtěl tím alespoň z části odčinit hříchy a nespravedlnost, které se tu staly. Myslím, že zvolil správnou cestu. Povězte mi, otče, co víte o Markusovi? Byl to velký muž své doby, pravý opak svého staršího bratra. Mordred byl krutý antikrist, trápil a týral nevinné při vymyšlených procesech. Díky Bohu však nevládl dlouho. Markus získal podané na svou stranu a v jejich čele ho dokázal porazit. Můžete být hrdý, že jste z jeho krve, synu. Otče, můžu se vám vyspovídat? Jistě, synu. Chcete nyní ulevit své duši? Ne teď, později. Takové věci se nemají odkládat, věřte mi. Přijdu později, slibuji. Podívejte se na tohle, otče. Nevíte, co by to mohlo být? Obávám se, že ne. Řekl bych, že je to velmi staré, ale jinak... Opravdu netuším, co to je. Lituji. Vříš je zamčená. Otče? Ano, syn. Mohu vás vyrušit? Otče, chci vás o něco požádat. Chtěl bych se podívat do staré kostelní zvonice. Ale ta je lidem uzavřena, synu. Proč tam chcete jít? Nemůžu vám to teď vysvětlit. Ale je to důležité, věřte mi. Dobrá, věřím vám. Udělám tedy výjimku, ovšem jen pro dnešní den. Děkuji. Pojďte tedy za mnou. Nechám vás zde o samotě. Musím být v kostele a sloužit ostatním. Samozřejmě. Děkuji, otče. Až vyjdete, přijďte za mnou, abych mohl zamknout mříž. Jistě. Musím zjistit, kudy se William dostal do Markusovy hrobky. Neodejdu, dokud ji neobjevím. Cesta po točitých schodech vede jen do kostelní věže ke zvonu. Nemám důvod tam jít. Je dost pevné, i když už je jistě staré. V dolní části je hodně roztřepené, nejspíš od lidských dlaní. Dřív s ním možná zvonili na zvon, kdo ví. Několik starých obrazů a zaprášený inventář se tu tiše krčí ve stínu. Nic zajímavého tam nevidím. Kolik očí už se přes tohle zašedlé sklo asi dívalo. Za oknem se rozprostírá jen pochmurný pohled na starý hřbitov. Vedou ven k zadnímu hřbitovu. Vrata jsou zajištěna z druhé strany.
nejdou otevřít. Není na nich žádný zámek. Obraz Panny Marie. Má tvary podobné tomu kamennému předmětu. Tohle musí být to, co si William zapsal do deníku. Musím přijít na způsob, jak to funguje. Správná kombinace. Konečně. Vzduch tady se dá stěží dýchat. Je stejný jako ten nahoře. Je úplně spráchnivělá, k ničemu.
se uzavřel. Musím ho nějak otevřít, jinak se ven nedostanu. Poklop se uzavřel, tudy se odsud nedostanu. Musí tu snad být nějaký jiný východ. Moudrost ti budiš tvou cestou. Svatá čtveřice léta páně 1243. Stránky jsou dobře zachovalé, podívám se. Ten, kdož ji vyrobil, nikdy ji nechce. Ten, kdož ji zaplatil, nepotřebuje ji. Ten, kdož ji užívá, okem ji nespatřil. Funguje to. Moudrost ti budíš tvou cestou. Vždy se prolomí, když se vysloví. V zimě jej lze spatřit, jindy oku skryt. Jemný jako světlo, lehký jako pírko. Není tvora v celém světě schopna bez něj žít. S lehkostí jde po hladině, však neuměje létat. Tiše pluje pod hladinou, však neuměje dýchat. Ve svitu dne nejmocnější, v noci tiše umírá. Markus, první z Gordonu. To musí být klíč, o kterém William mluvil ve svém deníku. První z pěti. Není dnes nikoho, kdo by pamatoval původu brány dvou světů černého zrcadla.
Zápis tento budiš varováním všem, kteří slepě touží pomoci, neváhají se stoupit z cesty osudu, vydávají tak duši svou do náruče temných sil. Mordred, pán panství našeho, krutý tyran a antikrist, dlouhá léta sužoval svůj lid zlovůlí a tyranií. Moc jeho však měla brzy skončit, návratem Markuse z dlouhých bojů s nevěřícími, kdesi v dalekých zemích. Znaje svého nepřítele, připravil Mordred vše, aby udržel hrad před útokem svého bratra. Věda, že ani mocné zdi hradu neudrží přesilu věčně, sestoupil do podzemní kaple, aby v jejím srdci otevřel černé zrcadlo a přiměl bytosti stínu k pomoci před svou záhubou. Nebyl však sám, kdo znal tajných chodeb pod hradem. Hrou osudu se převaha začala klonit na stranu dobývaných, nezbývalo mnoho času. Sledujíc, jak jeho muži umírají kolem něj, Markus pochopil, co musí udělat. Překonán zuřivostí, probil se řadami nepřátel v labirintu tajných chodeb, vedoucích k srdci podzemní katedrály. Na nic nečekaje využil času překvapení a vrhnul vší svou silou meč proti svému bratru. Spravedlivý hněv zasáhl svůj cíl a chladná ocel proklála černé srdce zrádcovo. Vítězství bylo na dosah. Mordred sebral poslední síly a vrávora je nad bezednou propastí učinil svůj poslední zoufalý čin. S nenávistí a šíleným vztekem ze své porážky vyslovil temná slova kletby. Z krve tvé krve povstanou další tvého jména, kteří ponesou mé prokletí. Následník tvůj získá 5 duší 5 smrtelných, které přivedou mou zlobu zpět k životu. Vrátím se, až tvé dny skončí. Nebude nikoho, kdo by mne zastavil. Když klesl na kolena, bezedný jícen černého zrcadla se s jeho posledním dechem pomalu uzavřel. V mžiku celé místo obklopil ohlušující zvuk a oslepující světlo. Po chvíli nastalo úplné ticho. Zbývalo jediné. 5 klíčů moci rozdělil Markus do držení pánům panství, ponechaje poslední pod svou ochranou. Již nikdy se neměli setkat v rukou smrtelníka, aby otevřeli bránu mezi světy dobra a zla. Takový je příběh našeho pána, jež uchránil nás v dobách temna. Nechť jeho duše navždy odpočívá v spravedlivém pokoji. Isidor Weil, v památku Markuse Gordna, léta páně 1240. Černé zrcadlo. Tajná kaple, o které kniha mluví, musí být někde pod hradem. Získám 5 klíčů moci a dokončím, co William nemohl. Tady se zřítila část stropu. Hrobka už je velmi stará. Nic zajímavého nevidím. Kam to zaběhla? Musel jsem si narazit ruku. Mohlo to být i horší. Můžu být rád, že jsem naživu. Nějaké pletivo. Možná dveře z pletiva.
pevný kabel. V téhle části nevidím ani obrysy stěn. Nic. Mohla by tam být klidně nějaká propast. Zrezlý ventil možná někam přivádí palivo. Zasekl se. Nějaký spouštěcí mechanismus se třemi pákami. S trochou štěstí by ještě mohl fungovat. Kdybych tak znal správné nastavení, musím to zkoušet. Nic. Páky musí být ve špatné pozici. Mechanismus je bez proudu. Výborně. Se světlem bude všechno jednodušší. Tady jsou věci, které jsem ztratil při pádu. Většina věcí je v pořádku. Fotoaparát je na kousky. Staré kleště. Mohly by se mi hodit. Už mi v cestě bránit nebude. Zamčeno? Klíč je z druhé strany v zámku. Musím protáhnout ruku pro klíč. Mám ho. Další vyhloubená chodba. Kolik jich tu ještě bude? Možná se už odsud nedostanu. Budou nejspíš prázdné, ale ať je v nich cokoliv, bude to zničené vodou. Jak asi zemřel?
Tahle chodba je úplně zavalená. Nemůžu tudy projít. V těch sudech okolo bude olej nebo nafta, řekl bych. Tenhle je prázdný. Dvířka jsou pevně zavřená. Systém pojistek a kabelů. Nic, co bych mohl použít. Výtahová šachta. Výtah je moje jediná šance dostat se na povrch. Snad ho nějak dokážu přivolat. Je celý rezavý, ale jinak v jednom kuse. Velký sud plný oleje. Pod tím poklopem může něco být, ha? Musím ho nějak odsunout, abych se dostal k tomu poklopu. Nejde to, je moc těžký. Zkusím prorazit plech ostrou stranou tyče. Teď už to snad půjde. S poklopem se nedá pohnout. Uvázal jsem jeden konec provazu k poklopu. Zbývá jen odtlačit vozík. Nedá se s ním pohnout. Musím dát pryč brzdovou zrážku. Je rozbitý. Nevidím dál než pár metrů. Možná bych mohl výtah použít, jestli není někde dole rozdrcený na kousky. Tuhle část štoly úplně zasypala hlína. Není šance se tudy dostat dál. Nic v něm není. Jen sesutá hlína smíchaná se špinavou vodou. Mohl bych zkusit stroj spustit, ale nevím jak. Tenhle obrovský mechanismus musel hýbat něčím velkým. Možná ovládá hlavní výtah. Špinavá voda s olejem. Mohl bych po něm vylézt, ale nikam nevede. Nevidím tam na krok. Budu se držet u světla ze zhora. Stejný jako ty nahoře, plný olej. Olej teď nepotřebuji. Stěna tady končí, nikam dál nevede.
Myslím, že by mohl fungovat. Nic. Je tu úplná tma. Obvod proudu je asi přerušený. Je na ní zámek. Vypadá to jako skříňka rozvodu elektřiny. Nejde otevřít. Už to povolilo. Musím obvod znovu zapojit. Nic. Konečně. Řekl bych, že tahle místnost byla strojovna výtahu. Rozvod elektřiny a pojistek. Radši to nechám být. Možná slouží k napájení výtahu. Kdo to asi mohl být? Kdo to asi mohl být? Našel jsem malý klíček. Nic užitečného tam není. Revolver. Vezmu si ho. Snad bude ještě fungovat. Jsou tu staré náboje. Doufám, že nebudou zvlhlé. Technické nákresy a plány nějakého stroje. Nic už v ní není. Třeba mi pomůže dostat se odsud na vzduch. Dnes šlo všechno hladce. Další den bez poruchy. Až na to hrozné vedro tady, to je ges. 55 stupňů. Nebýt pití z povrchu, tak tu všichni padneme žízní. 30. května. Jedna ze tří větracích šachet je nejspíš ucpaná. Chlapi říkají, že v ní musí být něco zaseklého. To by vysvětlilo to strašné vedro. Hned odpoledne musím zajít k větracím šachtám a celé to ověřit. 31. května. Něco úplně ucpalo průduch 2. Chvíli potrvá, než to vytáhneme. Je to skoro v polovině a je to dost velké. Zítra se uvidí, co nám tady dělalo dusno. 1. června. Dneska jsme konečně vyrvali to, co ucpávalo druhý průduch. Bylo to něčí tělo. Někdo z těch nových dělníků musel nějak propadnout až do prostřed průduchu. Zatím nikdo neví, kdo to byl. Tělo už tam muselo být pěknou chvíli. A to vedro tady. 15. června. Minulých 14 dnů proběhlo v klidu. Žádné větší poruchy. 18. června. Starý Morton se asi pomátl. Našli ho na konci té nové chodby, jak tam sedí a jen tak zírá. Nikdo z něj nedostal kloudné slovo, jenom mumlal něco o nějakém duchovi. Asi se nadýchal plynu, dal jsem mu odvést k doktorovi. 19. června. Odpoledne jsme tady dole měli další případ ducha. Takové nesmysly. Nejspíš tady musí být plynová kapsa. Uděláme měření hned zítra ráno. 22. června. Proměřili jsme celou chodbu a nic. Žádný plyn. Přesto další tři chlapi dneska museli vynést.
Nikdo neví, co jim je, ale říkají stejné nesmysly jako starý Morton. Jestli to půjde takhle dál, důl se zavře a to by se Fullerovi asi moc nelíbilo. 23. června. Musel jsem skoro hodinu přesvědčovat ty ustašenci, aby vůbec nastoupili do zdviže. Nikdo nechce dělat v nové chodbě, bojí se toho svého ducha. Musel jsem souhlasit s jejím uzavřením, jinak bych tam musel jít fárat sám. První den. Stalo se něco strašného. Slyšel jsem divné, sakra zatraceně divné zvuky nahoře nad mojí výtahovnou. A potom se to stalo. Nervy drásající řev a ohromná rána. Nevím, kolik minut nebo hodin od té chvíle uplynulo, ale probral jsem se na druhé straně místnosti s pusou plnou hlíny. Myslím, že budu mít zlobená nějaká žebra, ale levá ruka je na tom špatně sotva s ní pohnu. Nevím, jestli se v tomhle stavu dokážu vyškrábat z výtahovny. Druhý den. Všechny pokusy dostat se ven vyšly na zmar. Něco muselo zavalit přístupový poklop k žebříku zatraceně. Jediná další cesta je výtahem, ten je ale nejspíš na šrot. Doufám, že mi někdo se zhora otevře poklop, jinak nevím. Třetí den. Odhaduji čas a myslím, že jsem v téhle proklaté díře už třetí den. Mám velký hlad, ale horší je žízeň. Ještě, že je tu tak vlhko. Piju vodu z louží pod trubkami. Ruka mě bolí čím dál víc a už jí skoro ani nezvednu. Už mě od křičení bolí celé tělo. Nikdo mě neslyší. Jediná možnost je ten proklatý poklop nebo výtah. Odsud z výtahovny s ním ale nemůžu nic dělat. To je ironie. Čtvrtý den. Cítím, že slábnu. Nedokážu to. Moje ruka je v jednom ohni a dochází mi poslední svíčky. Světlo sotva plápolá. Jestli mě někdo brzo nenajde, umřu tady buď na otravu krve, nebo o něco později hladem a žízní. Bez světla to bude mnohem horší než teď. Vím, že tohle jsou moje poslední slova a řádky. Ale nevím, co napsat. Snad jedině, jestli tohle někdo najde a dostane se na povrch. Ať mě pohřbí jako řádného člověka. S Bohem. Zkusím to spustit podle těch plánů. Hlavní motor výtahu už je. Stroj na ovládání výtahu ve strojovně teď snad bude fungovat. Hlavní motor výtahu už je. Provozu, ale neběží na plný výkon. Musím nějak obnovit přívod páry. Z jedné trubky uniká pára. Měl bych tu díru něčím ucpat. Spálil bych se. Thank you.
jsem. Ucpal jsem díru v trubce. Stroj nevydržel plný příkon. Zatraceně. Možná jsou pryč pojistky. Jedna z pojistek je úplně spálená. Zkusím pojistky z téhle skříně do generátoru ve strojovně. S touhle pojistkou by to mělo fungovat. Teď už funguje naplno. Měl bych zkusit přivolat hlavní výtah. Snad bude fungovat a dostanu se konečně odsud. Výborně. Výtah funguje. Konečně. Tohle je nejvyšší patro. Už chybí jen málo a dostanu se ven. Jsem rád, že jsem tady nahoře. Zpátky už mě nikdo nedostane. Jen hromada vlhké hlíny, nic víc. Jde z ní zápach kovového rezu. Asi v nich byl dynamit. Jsou tam zbytky zápalných šňůr. Mimo nich tam nic není. Mříž drží při sobě řetěz se zámkem. Rukama s ním nic nezmůžu. Pravá část zámku je dost prorezlá. Možná ji půjde nějak zlomit.
krabičce byly jen dva náboje. Musím dobře zamířit a trefit slabou část zámku. Přesně. Zámek je dole. Cesta je volná. Dokázal jsem to. Tohle nevypadá dobře. Je úplněk. Prodral jsem se nekonečným prostorem lesa a zamířil ke hradu. Dnes jsem měl štěstí. Myslel jsem, že se z hlubin dolů nikdy nedostanu. Samueli, pojď, připoj se k nám. Vypadáš hrozně, Samueli. Stalo se něco? Ne, jen jsem měl dost těžký den. Jsem v pořádku. Přišel jsi dost pozdě. Chtěl jsem si s tebou promluvit, ale už brzy musím odjet do sanatoria. Teď v noci? Ano, je tam nějaký problém, který spěchá. Nemůžeš to odložit na zítra ráno. Bohužel. O co vlastně jde? Já... ani sám přesně nevím. Všechno se dozvím, až tam přijedu. Nebude to nic vážného. Nemusíte mít obavy, Viktorie. Vrať se co nejdříve. Nelíbí se mi, že tam jedeš v noci, v tomhle nečase. No, čas už pokročil. Musím vyrazit. Naschledanou zítra, Samueli. Naschledanou. Buď opatrný, Robert. Nemějte strach. Zítra odjedu do Walesu, Viktorie. Vrátím se pozítří. Do Walesu? Smím vědět proč? Jen na návštěvu. Dlouho jsem neviděla drahou Eleonor. Napíšu jí ráno dopis. Předáš jí ho s mými pozdravy. Samozřejmě. Děkuji. Půjdu teď do svého pokoje, Viktorie. Musím si odpočinout. Jistě, Samueli. Podle Williamova deníku musí být další klíč ve velském panství. Hned zítra se tam musíme vydat.